Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show na Krabi? Tak já už jsem nějaké pozvání dostala. Samozřejmě jsem velmi poctěná, protože mám Jana Krause velmi ráda, vážím si ho jako herce a moderátora. Je skvělý, velmi vtipný, aj keď občas náladový, takže mám respekt a těším se. Máte představu na to, co vás bude Jan Krause ptát? Já si myslím, že určitě padne téma aj na novou rozprávku, v které hrám. Je to Perimbaba a dva světy. A moc se těším, že budeme moct představit toto nádherné dílo úžasného režiséra Juraja Jakubiska představit. Okrem toho možno něco z mojej práce a soukromě. Kdybyste si role vyměnili s panem Krausem, co vy byste se zeptala jeho? Co se stalo před 9 rokmi, keď na Miss, finále Miss, kde jsem já zasadala v porotě s Padou. On z ničeho nič na začátku zmizol. Potom se zrazu objevil, či se mu něco nestalo, ale či to bylo nahrané, to by mě zaujímalo. Poslední otázka z mé strany, jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Mala jsem tak před pol hodinou, teraz zo mě spadla, ale obávám se, že keď si sadnem na to červené kreslo, tak opět začnem mít trošku nervozitu. Vám přeju příjemný večer, co vydaří, a děkuji za Ďakujem pekne, krásny večer aj vám.